nějaká jako ucelená politika, která by se tím zabývala, která by měla cílovou skupinu otcové a speciální nějaký programy pro ně. Takže jsme se snažili zapojit do toho procesu a sebrat dohromady nějaké argumenty, proč je vlastně jako dobrý ty otce cílit. Od toho britského partnera Fatherhood jsme dali dohromady takové 2 brožury, jedna se jmenuje Příručka pro zaměstnavatele, což je taková jako velmi jednoduchá příručka, kde vlastně my těm zaměstnavatelům říkáme, proč je dobrý ty táty si udržet a že vlastně jako je důležitý o ně pečovat jako o táty a dát jim najevo, že o nich víte a že prostě víte, že tam jsou tátové a občas jim třeba i vyjdete vstříc. No. Tak to, když to tam někde je, ale asi není, jo, děkuji Josefe, asi úplně není nutné, aby jsme to projížděli po bodech. Jsou tam takové jako základní informace o tom, že pokud pro ty zaměstnavatele, vlastně pro ty zaměstnance je třeba ten statut toho otce důležitý, takže vlastně když vědí, že ten zaměstnavatel ví, tak jsou pak spokojenější, třeba líp pracují, dělají méně chyb a tak dále. Nebo třeba taky vlastně my jsme zjistili, že jako většina těch otců, kteří chtějí od malička se starat o ty děti, tak jsou otcové, kteří jsou kvalifikovaní, jsou to otcové vysokoškoláci a to jsou vlastně ty otcové, na kterých by těm zaměstnavatelům mělo záležet. No, takže tohle jsme dali dohromady, je to ke stažení, tak se můžete podívat. Potom vlastně vznikla ještě druhá příručka, která je pro ty otce, zaměstnance, která je vlastně takovým jakýmsi průvodcem od vlastně ultrazvuku, vlastně od toho prvního okamžiku, kdy se dozvědí, že budou otcema, až vlastně po teenagerský věk. Je to vlastně vzniklo to překladem textu z Fatherhood Institutu, vložili jsme tam nějakou naši legislativu, co byla zrovna. No a vlastně tu příručku tak využívají některý zaměstnavatelé u sebe vlastně v práci, kde ji mají na intranetu a tam ji nabízejí svým zaměstnancům. No, tak proto, aby jsme je přitáhli, tak jsme udělali tohle, pak jsme udělali takový workshop na podzim, který proběh září, a kam jsme se snažili nahromadit nějaký počet zaměstnavatelů, kteří se s náma budou podílet, tak se na těch kritériích v té značce. Takže to proběhlo celkem, myslím, že úspěšně a vlastně v další fázi jsme dávali dohromady ty kritéria, které jsme si schválili vlastně někdy na konci prosince, abychom potom 20. února, což je Den sociální spravedlnosti, tak udělali vlastně první pilotní udílení. Ty kritéria jsou tady k dispozici na webu, děkuji Josefu, že už to otevřel, asi není potřeba, abychom se nějak dopodrobna na to dívali, nicméně vlastně v současné době tak jsou 4, jsou univerzální a jsou vlastně pro všechny zaměstnavatele. Jsou to jednak interní normy, to znamená, jestliže jako dáváte dovnitř do toho podniku těm zaměstnancům najevo, že vlastně jsou tam ty otcové vítání jako takový v nějakých jako interních směrnicích a normách, už tak tam potom je. Pak je to externí komunikace, jestli jste ochotní jako vlastně navenek dát vědět o té značce, že existuje a že je, a nestydíte se za to. Organizace práce, to jsou různý benefity spojení s flexibilitou práce, jestli je nabízíte svým zaměstnancům a jestli je nabízíte svým zaměstnancům otcům. No a inovace, to se vlastně jako týká speciálně otců. Má tady vlastně u vás jako v práci nějaké speciální opatření pro otce. Jo, a tady vlastně jako většinou jsme narazili na to, že ty zaměstnavatelé si mysleli, že jako je potřeba udělat nějaké jako speciální nový nákladní opatření, ale tam vlastně třeba jde jenom o to oslavit si Den otců, nebo vlastně říct těm zaměstnancům o tom, že vlastně takovýhle den je a nějakým způsobem prostě se třeba k tomu připojit. No, takže jako nutně vlastně většina těch věcí tak není spojený s dalšíma nákladama vlastně těch zaměstnavatelů a jako není potřeba prostě dávat jako další, vyčlenovat nějaké jako další prostředky na to, abyste tu značku mohli získat. Takže teď jsme 20. února tak slavnostně pilotně udělili. Tady to jsou oceněné organizace, máme tady DMko, paradoxně DMko má zhruba asi 94% zaměstnanců žen, nicméně o ocenění stály. A protože prostě pro ně to i jako dobrý PR navenek, protože ukazují, že my jsme ty, kteří jsou tátové vítáni. A to nejen jako zaměstnanci, ale i jako zákazníci, protože ten, kdo chodí nakupovat do DMK, tak je i uvědomělý otec, biootec a podobně. Takže prostě pro ně je to dobrý PR, jako jejich další směřování a zapojili se hned od začátku to velice aktivně. Takže to je k tomu, pak tady máme knihu Jiřího Mahena, to možná vy asi znáte. No, to je teda úplně, tam jsou vlastně jako 3 muži a zbytek jsou ženy, jako nicméně ocenění stály a my jsme právě na začátku, tak když jsme ty kritéria dělali, tak jsme si říkali, jestli jako má cenu, aby jsme to nějak, aby jsme vyloučili ty organizace, kde ty vlastně ty muži vůbec nejsou. Ale pak jsme si dělali průzkumy a zjistili jsme, že vlastně jako nejvíc o tu značku stojí buď to ty, kde ty chlapy vůbec nemají, anebo ty, což je jako docela logický, kde vlastně ty chlapy jsou zastoupeny ve většině. No, takže jsme si řekli,
řekli, že tady ty organizace nevyloučíme a že jestli mají svoje objektivní důvody, proč tam ty chlapy chtějí. Takže jsme je zahrnuli a vlastně takhle tyhle ty dvě firmy zrovna teda to dostali.